U rozhovoru nyní máme českého reprezentačního trenéra Petra Guldu. Tak Petře, jak hodnotíš dnešní šampionát zatím? Tak myslím si, že nádherný zápasy, hlavně v té vyřazovací části, a je to neskutečně vyrovnaný. Několikrát na 30, několikrát rozhodoval poslední míč a musím říct, že fakt ta úroveň stoupá rok od roku. Ondra Vít, který hrával dlouhodobě single v reprezentaci za Českou republiku, tak končil. Vyhlídneš dneska třeba nějakého nového kandidáta? Tak mám vyhlídlé kandidáty, ale nebudu odkrývat karty teďka. Nicméně byl pro tebe dnešek třeba, pomohl ti v nějakém rozhodování nebo v tom, koho pozvat a s kým operovat dále do singlové role? Tak určitě, ale je to jakoby spíš dlouhodobější záležitost, protože ta o mistrovství republiky je jednodenní turnaj a třeba Ondra Vít v letech, kdy vyhrál mistrovství světa, tak úplně nedominoval na domácím šampionátu, takže je to nějaký vodítko, ale není to úplně rozhodující. Mistrovství zase nezadržitelně blíží, čeká nás už nyní v listopadu, tak formují se ti nějakým způsobem v hlavě už sestavy? To se samozřejmě formují, já už jsem dopředu avizoval, že víceméně sestava dvojic by se měla hodně tvořit z týmu Čakovic, naopak ve trojicích bych zase věřil víc hráčům z Modřic. Uvidíme, kdo tam ještě promluví do té nominace, tak zatím ale v hlavě nějaký obrysy i s asistentem Honzou Vankem máme. A minulé mistrovství úplně nevyšlo, bylo to vlastně bez zlaté medaile, která nedošla z žádné disciplíny, tak doufáš, že tentokrát bylo lepší? Určitě to budeme chtít napravit, že bude to cíl všech a určitě budeme chtít jakoby hrát tak, aby jsme uspěli co nejvíc a odčinit tu Prahu. Samozřejmě už po té Praze víme, že nejsme neporazitelní a budeme dělat všechno pro to, aby jsme v Budapešti uspěli. Honza Vanke vlastně skončil s reprezentací a přesunul se do role asistenta trenéra. Ondra Vít skončil nejmekyto s Pavlem Kopem. Je i tohle nějaká obměna toho, že nastupuje mladší generace do té repre? Tak nějaká mladší generace určitě. Pavel Kop neskončil, ten neavizoval konec avizoval vlastně Honza Vanke, Ondra Vít, ale ten tým bude asi, nevím jestli z poloviny, a bude jináčí, než byl v Praze. Už jsme tady řešili to, že Honza Chalupa jako jedna z výrazných osobností českého nohejbalu, tak si vzal slovenské občanství a bude reprezentovat Slovensko. On se nikdy do té české reprezentace vlastně nevešel, částečně mu to asi líto, cítí se možná lehce ukřivděný i pro ten krok na to Slovensko. Může to být pro vás nakonec mínus, kterého se musíte bát? Nebo třeba lituješ nějakým způsobem toho, že on nebyl víc zapojený a došlo k tomuhle, protože popírat, že se jedná o dobrého hráče, asi nemůžeme, nicméně z nějakého důvodu se nevešel nikdy. Určitě, Honza Chalupa vlastně měl otevřený dveře teďka do reprezentace, protože ti hráči, některý opory skončili, že jo, a ta cesta jeho do dvojic byla otevřená, rozhodl se, jak se rozhodl, bude reprezentovat Slovensko, on bude dělat všechno pro to, aby jsme ho porazili. Myslíš, že to ale může být nějaká hrozba, že je to pro tým Slovenska posila a třeba ve dvojicích, kterých on je dobrý podobně, tak vás může ohrozit víc, než by vás ohrozili Slováci bez něj? Určitě to posila je a Honza Chalupa je kvalitní hráč, já jsem to nikdy nezastíral. Bohužel já jsem měl v té době, ve které on jako byl na té hraně té nominace lepší hráče, nebyl nominovaný, to, že se třeba, já nevím, jestli se urazil, mluvil se mnou na podzim, avizoval mě, že ne. Pak se rozhodl, jak se rozhodl. Nemám k tomu asi víc co říct, samozřejmě. Určitě slovenský národní tým posílí. Když se ještě vrátíme k dnešnímu mistrovství, tak jak bys to zhodnotil z pořadatelského hlediska toho, jak to tady funguje, vypadá, prali jsme se s deštěm v jednu chvilku, nicméně od té doby to jede. Tak ty už nějaké mistrovství určitě viděl svou kariéru, tak co říkáš na dnešek? Určitě parádní, ale já jsem ani nic jiného od čelákovických pořadatelů neočekával, protože všechny akce, které tady byly, tak byly vždycky famózní a i atmosféra na jejich extraligových utkáních je vynikající, takže to se dalo očekávat, ale krásně uspořádané mistrovství republiky. Chystá se nám finále, které začne za malou chvilku, vzhledem k tomu, že tam není nikdo z Modřic, které ty trénuješ, tak kdyby jsi směl tipnout, kdo to vyhraje? Tak Modřice už netrénuji, to bych chtěl upřesnit. Trénoval. Jsem na to sám zvědavý, protože samozřejmě Michal Kolenský je taková jistota. Milan Kučera, toho jsem favorizoval ve čtvrtek, když jsem říkal, že to Milan klidně může vyhrát. Sám jsem zvědavý a možná bych ho trošku malinko víc favorizoval v tom finále, ale zase Míša Kolenský zná výborně zdejší prostředí, takže uvidíme. Dobře, tak děkuji moc za rozhovor. Děkuju a mějte se hezky.